Do druhého zápasu semifinálové série vstupovali kladečtí rytíři s vedením 1-0 na zápasy v zádech. Byli to ale hosté, kteří stejně jako včera šli poprvé do vedení zásluhou Lukáše Endála. U Adama Rašky ještě dokázal Andrej Košarišťan vyrazit, ale puk doskotačil. Příhodně na hokejku číhajícího Endála a ten už neměl problém s ostrého úhlu zakončit. Poruba vedla na Kladně 1-0. Stejně jako v prvním duelu ale dokázali rytíři záhy reagovat. Na hození Zeka Fráje tečoval před branku projíždějící Ondřej Machala. Kozouš mu brnkl obrusly a proskákal až za záda Frederika Poltána a na čest stadionu bylo vyrovnáno. Poruba si vzala jednobrankové vedení zpátky zásluhou Markuse Korkiakoskyho, který předvedl krásnou kličkovanou, prosmíkl se mezi Miklišem a Frájem a svoji krásnou jízdu zakončil povedeným blafákem, který nedal šanci Andreji Košarišťanovi a Poruba šla do vedení 2-1. Ještě do druhé přestávky ale dokázali rytíři opět vyrovnat. Ondřej Machala prostřelil vše, co mu stálo v cestě a srovnal stav utkání na 2-2. Krasojízdu ve třetí třetině odstartoval Antonín Melka. Rostislav Maroš přihrál do slotu a Antonín Melka vypál z otočky z první a Kladno šlo do vedení 3-2. Potom přijel od modré čáry Ondřej Mikliš a do jeho střely vložil hokejku Adam Kubík, který tečoval mimo Foltánů v dosah. Kladno vedlo o 2 branky. Na 5-2 zvyšoval svým druhým gólem večera Antonín Melka, vyměnil si puk s Markem Račukem, vyjel do střelecké pozice, zacinkal o zadní tyč a rozhodl o tom, že rytíři měli k dispozici tříbrankové vedení. Vítěznou pečeť přidal Adam Kubík, který trefil přes celé kuziště odkrytou branku, když to Poruba zkoušela s 6 hráči v poli. A Kladno se bránilo ve vlastním oslabení, Adam Kubík kotouč nabral, vyhodil ho přesně do branky a rozhodl o tom, že rytíři ve druhém semifinále zvítězili nad Porubou 6-2 a připsali si vedení v sérii 2-0.